Stačí používat ruce a mít chuť pomáhat během přestávky v práci. Tak by se dal stručně popsat ojedinělý projekt Open Race. Ten má za cíl podpořit zdravotně postižené jízdou na trenažeru handbike a nazbírat tak co nejvíce kilometrů. Zakladatelem této myšlenky je Heřman Wolf, bývalý vrcholový atlet, který na invalidním vozíku objel celou Evropu. Ten každý trenažer je nějakého člověka po úrazu nebo po nějaké těžké nemoci a oni pro něj vyjíždějí a pomáhají mu s vlastním pohybem a vyjíždějí různé ceny, které jsou pro ně připraveny. Trenažer pracuje s tabletem nebo chytrým telefonem, který je propojen s aplikací. Přes ní si závodník může nastavit trasu, kterou pojede, a tím i náročnost a délku tratě. Ta aplikace je online připojená přes internet a vlastně každý ten trenažer bude závodit proti tomu dalšímu trenažeru. Je to takový závod mezi trenažery, ale ty lidi se i někam podívají, protože se můžete podívat, co třeba projet Central Parkem New Yorku. Do této výzvy se zapojil i magistrát hlavního města Prahy. Bychom ten handbike měnili, to jeho stanoviště, že nebude jenom na Jungmaňáku, ale že se přesunu i sem na Mariánský náměstí, aby měli šanci i zastupitelé, aby to nebylo jenom na těch úřednících. Dobrovolníci si mohli vyzkoušet, jaké to je šlapat rukama několik kilometrů a nepoužívat přitom nohy. Je to strašně strašně těžký samozřejmě, protože na těch rukách je to úplně moje čem jiným. Ono to není jenom o rukách, ale to je o celém těle, tahneš to i zádama. Je to určitě zajímavý. Tohoto znám z kola z cyklistických trenažerů a tohle je výborný nápad. Týmy mohou sbírat kilometry do 15. listopadu, pak bude vyhodnocen ten nejlepší, který získá pro svého patrona nový trenažer. David Vilček, Televize Praha.